Pěkný den, právě začíná 87. díl seriálu Retro, u kterého vás opět vítá Michal Pavlíček. V dnešním vydání se podíváme na jednu z prvních barevných Nokii a mnozí jistě poznávají, že se bude jednat o model 7050 a pokud ty otočím na zadní stranu, můžeme rovnou dodat, že za číslovkou 7050 se nachází ještě ičko. Právě ičko na, na závěr bylo eh, znakem, že tento telefon nabízel také integrovaný digitální fotoaparát. Vraťme se ale na začátek a podívejme se na telefon kolem dokola. Nokia 750 i byla malinkým telefonkem. Snadno stojí dali do každé kapsy a obejmuli v ruce. Její rozměry činily 105 na 44 a na 19 mm v případě tloušťky. Velmi příjemná byla také hmotnost pouhých 92 gramů. 750 i její mladší kolegyně Ičko, které bylo představeno v červnu roku 2003, od by nám tady uplynulo už již bezmála 13 let, se vyznačila poměrně extravagantním designem, který postihl především klávesnici. Můžeme si všimnout, že například alfanumerická klávesnice byla vždy spojena do dvojic. Tady jednička se čtyřkou, osmička s nulou a tak dále. To samozřejmě nepřispívalo moc na pohodlí při psaní, jelikož rozestupy mezi jednotlivými klávesami byly vždy odlišné. Nicméně klávesnice byla plastová a dalo se na ní naučit rozhodně psát, což bylo samozřejmě výsadou drtivé většiny modelů finské Nokia. Ovládání bylo svěřeno čtyřsměrnému ovladači, nechybily dvě kontextová tlačítka a také zelené a černé tlačítko pro ovládání hovorů. Nad klávesnicí se nacházel displej. Ten nebyl nijak velký, nabízel úhlopříčku 1,5 palce a standardní rozlišení 128 na 128 pixelů. Dokázal zobrazit paletu až 4096 barev a jeho technologie zobrazení byla pasivní. To v praxi znamenalo, že obnovací frekvence nebyla nejlepší a na displeji se tu a tam objevovaly duchy, respektive starší obrazovky, které nestačily zmizet dříve, než jste se dostali na obrazovku novou. Co se týče výbavy, tak Nokia 750i ve své době platila za zhruba vyšší střední třídu, Nezřadila se přímo mezi top smartfony daného výrobce, ale nabízela velmi dobrou výbavu, která uspokojila i náročnější uživatele. Například nechyběl více položkový telefonní seznam, který dokázal pojmout až 500 kontaktů. Zároveň jste do této Nokia uložili třeba i 150 textových zpráv. Dostalo se také na interní paměť, která nabízela něco málo přes 4 MB. O tento úložiště se dělily obrázky, zvuky, nějaké animace, případně MMS zprávy. A do interní paměti jste samozřejmě ukládali také fotografie pořízené ve fotoaparátem. Ten měl rozlišení, které se označilo s CIF a značilo hodnotu 352 na 288 pixelů. Jednalo se opravdu o velmi malé rozlišení, které bylo vhodné pouze k jako zobrazení na displeji telefonu. Na počítači jste dostali jen pouze malinký čtvereček. Vraťme se ještě ke zmíněné paměti, protože jste do ní mohli také ukládat nové aplikace či hry Nokia 750i. Samozřejmě totiž nechyběla ani podpora javy. Pokud se podíváme do prostředí, příliš se nezměnilo. Hlavní obrazovka byla většinou zabrána nějakou vaší oblíbenou tapetou. Ve spodním řádku byly popisky, které aktuálně pasovaly pro obě kontextová tlačítka. Po stranách pak samozřejmě indikace stavu signálu, případně nabití baterie. Hlavní menu doznalo menších změn, jak si můžete povšimnout, nově jsme se dostali do tohoto maticového zobrazení třikrát tři ikonky, které však příliš přehledné nebylo. Ikonky Nokia, se Nokia snažila udělat pořádně grafické a provedené do nejmenšího detailu, nicméně ve výsledku nebyly příliš přehledné a popisek se dostával až do horního řádku, kde nebyl příliš vidět. Naštěstí bylo stále možné zvolit zobrazení v jedné velké ikonky na display, což bylo mnohem přehlednější a rychlejší. V dalších funkcích samozřejmě nechybí jednoduchý organizér, také jsme se dostali na upomínky, Nechyběl samozřejmě budík, úkolovník, takové ty klasické funkce, které nepostradali žádný telefon ani v době před 13 lety. Energie telefon dodávala litium baterie s kapacitou 780 mAh, takže jste nabíjeli zhruba dvakrát týdně při středně využívání. Na spodní hraně pak můžeme vidět ještě klasický velký nokijácký nabíjecí konektor, kterému, ve kterého sousedí konektor pro připojení sady handsfree. Ten je takový podlouhlý, samozřejmě ještě nestandardní. Nokia v tomto ohledu si dávala na čas na zavedení standardních konektorů a v roce 2003 na to byl samozřejmě ještě dostatek času. Na horní hraně se pak můžeme povšimnout, že je zde samozřejmě tlačítko k zapnutí a vypnutí telefonu, případně rychlé změně profilů. A na levé straně se nachází také infraport, pomocí kterého jste se například mohli spojit s počítačem. Nokia 750 i se na sklonku léta zhruba na přelomu srpna a září dostala také na český trh a její zahajovací cena se pohybovala kolem 16 000 korun. Za tuto částku jste dostali telefon, který hleděl nejvíce na design, ale nabízel i poměrně slušnou výbavu. Samozřejmě jste mohli nalézt také telefon, který nabízí lepší výbavu za podobné peníze. Na druhou stranu s touto Nokia jste si mohli být jistí, že nebudete mít tuctový telefon. Touto informací se s vámi pro tentokrát loučím a za 14 dní se těším u dalšího vydání seriálu Retro naslyšenou.